24 hodin pod vodou. Oh, what the fuck, já umírám, ty vogo, musím rychle do vody, mám 0 kyslíku. Pane bože. V tomhle videu jsem totiž prohodil to, kde můžu dejchat. Pod vodou jsem v pohodě, ale na souši se dusím a nemůžu dejchat. Popravdě je to mnohem těžší, než to vypadá, protože jsem hodně omezený. A navíc třeba v nedru voda vůbec neexistuje. Takže přežít tam je skoro nemožný. A můj cíl je přežít 24 hodin a porazit Enderdraka. No, tak se jen podívat, co tady máme pod vodou. Třeba by tady mohlo být něco zajímavého, nějaká potopená loď. A pane bože, já plavu tak pomalu. Víte co, já se podívám nad hladinu. Tamhle je loď, OK? A tamhle taky, výborně. Já chvíli na vzduchu přežiju, jak vidíte tamhle dole. Mám oxygen level 100% teďka, protože jsem pod vodou, že jo, tak mám 100%. A když vyjdu nahoru, tak se ho začne snižovat. Takže občas to můžeme využít a pro něco si doběhnout na souši, ale většinou, no, to ubývá docela rychle. A tamhle už získáme dřevo, no, krása. Chcem podívat, co tady máme, ten budu pro tu nejlepší čestku. Železo, nice. Ok, to potřebujeme. Tak tady ale ještě si dojdu pro něco, co tady máme. Fire protection, ok, nějaký jídlo, to se bude hodit. Moss block. Tady máme taky čestku? Jo, máme. Nice, mapa k pokladu. Perfektní. Teďka tady natěžíme to dřevo. No, tady je všechno tak pomalý. I těžení bloku je prostě zpomalený pod vodou. Ok, ale už si můžeme udělat crafting table. A můžem, ne, nemůžem. Potřebuji ještě jeden blok. Konečně, hele, si můžu udělat dřevěnou sekiru. Nice. Ještě si udělám si rovnou železný krumpáč, ale proč ne? A uděláme si dveře. V nich mě bude ubývat oxygen, ale bude se mi těžit mnohem rychleji. Takže to musíme trošku obětovat. Ok, 3 kameny. Bum, uděláme kamennou sekeru. Uděláme lopatu. Uděláme taky meč. Výborně. No a ještě si netěžíme nějaký dřevo, protože dřeva tady bude málo, podle mě. To se nám tady bude získávat docela těžko. Tak, tady máme nějakou jeskyni, koukám. Ani ty podvodní jeskyně nejsou zase tak špatný občas, takže otěžení se za stolik nebojím. Což by mohlo být docela dobrý, hele, tady máme rovnou železo. Nice, to si vezmu, díky moc, tady taky. No a co tady máme? Oh, tamhle je potopený portál, nice. Tak, co tady máme? Oh, ok, do Protection 4, ok, Blast Protection 4, to je dobrý. A tady to má Aqua Affinity, počká, to je nejlepší. Teďka budu ničit bloky normálně pod vodou. To je ještě lepší než Protection 4. Tak, tady to si vezmu gold bloky, díky moc. Možná se ještě ptáte, co je tady ten barevný papír, to je můj oxygen monitor, to mi v podstatě umožňuje vidět tamhle to dole, ten modrý nápis. A taky mám night vision, aby se mě líp díval pod vodou. Oh! Aha, ok, tamhle je ocean monument, zajímavý. Wow, ok, tady někde bude ten poklad. Takže vytáhneme F3 menu, a jdeme takhle sem, protože tady to je výborně. Pane bože, a tady je tolik věcí, tolik emeraldů, ok, škle, že nejsou žádný podvodní vesničani. To by bylo dobrý, a tady to potřebuju, Heart of the Sea. A co ty šéfe tady, hej? Cípni. Ok, teďka myslím, že by bylo ještě dobrý doplout té lodi, co jsem viděl na začátku. Tam totiž ještě by mohla být další mapa a další poklad. Až už jsme u toho, musím si udělat nůžky a musím cestou začít sbírat tady ty věci. Protože já tady z těch věcí můžu vycraftit speciální takovej oltář, na který můžu pak craftit speciální podvodní itemy. Tak na to potřebuji tady ty věci. A taky nějaký klej budu potřebovat. Což už bude trošku těžší získat. Tak já už jsme tady. Tak jo, jdem se podívat. Já jdu na hladinu. Trošku zariskuju. Ok, potřebuji dolů. Nice, čestka. Železo, perfektní. Nic jiného než železo nechci. Ok, trošku vyběhnu nahoru. Tady máme čestku. Nějaký jídlo, proč ne? Jenom papír? Ok, kde je nějaká mapa pokladu, hej? Ok, to je podvod. Možná ještě vezmu nějaký dřevo. Rychle, než se tady utopím. A říkám, než se utopím na hladině, no to trošku nedává smysl. Tak, o, tady je klej, výborně, ten budu potřebovat. Ok, jeden klej, tady je další. Ok, máme 4 štěrky, ještě potřebuji někde najít klej. Ok, já vyběhnu nahoru, rychle se podívám, jak to tady vypadá. Zkusím se vrátit tady k té lodi. Možná bych měl jít tady do řeky. Tady by měl být klej. Tamhle, krása. Výborně, ale myslím, že mám všechno, co potřebuji na ten altář. Takže, hodem tady někde sestrojit. Nevím úplně kde, protože ho pak nemůžu zničit. Takže tam, kde ho teďka vycraftím, tam budu muset tady těch 24 hodin přežít. No a tady těch 24 hodin mě běží v Minecraftu. Jak vidíte, slunce už trošku vyšlo, ale není to za stolik. Já už natáčím asi 10 minut, už by byla normálně noc. Ale můj den je zpomalený, takže jakmile uběhne 24 hodin tady v tom světě, tak chcípnu. Takže do té doby já musím porazit Enderdraka. Tak jo, tady bude moje základna. Takže musím dát 4 štěrky takhle na sestrojení altáře. Bum, bum, bum. Bum, tak. O, a tady na mě útočí, ale nejdřív budeme se vyřídit tady ty zombíky. Cípni. Tak jo, tady ten dropnul dokonce tady to. No, to zase tolik nepotřebuju, ale dobře. Tak, no tady ten jeden musím zničit, já budu potřebovat tady na to iron block. Což mě trošku bolí, ale no, nic jiného mi nezbývá. Tady musí být ještě tráva takhle. Tak a altář je hotovej, teď na to hodím tady to. A fungovalo to, výborně.
Tady to je můj podvodní altář, na který můžu kraftit ty speciální itemy. A první item, který tady na tom potřebuji kraftit, je speciální helma, která mě umožní díl dýchat nad vodou. A abych ji vykraftil, tak na to potřebuji 4 věci. 3 emeraldy, 16 kelpu, 1 bucket z pufferfish a 2 diamanty. Takže pufferfish by snad neměl být problém, to jsem viděl na začátku. Problém budou spíše diamanty. Označíme si tady tu základnu, protože to bude ještě důležitá. Ať to nestratíme. A vykraftím si štít, meč železnej. A ještě můžu udělat hele ingoty, nice. Udělám si železný kalhoty a železný boty. Výborně. Získáme tady ten toho 16 kalpu, který potřebujeme na to. Bum, uděláme si kbelík. A kde je ta pufferfish? Kde je ta pufferfish, hej? Támhle už ji vidím. Jen sem pojď, jen sem pojď, jen sem pojď. Hop, mami, ok, mám poison taky. Ale dobrý, koně, teďka potřebuji ještě ty 2 diamanty. Takže bych to viděl, že potřebuji najít nějakou dobrou jeskyni a jít těžit. A co tu máme tady, hele? No, že by tady bylo něco dobrýho? Nějaký diamant, já už jsem docela nízko, ale úroveň 30. Jo, ještě jedna věc, ale možná si říkáte, že už jsem tady tu někdy hrál. A jo, točil jsem to asi před 2 nebo 3 rokama, ale nikdy jsem to nedohrál, protože já jsem natočil jakože jeden díl a že pak vyjde další, kde to dohraju. Že to rozdělím na 2 díly, no, ale vyšel jenom jeden, protože když jsem točil ten druhý, tak jsem chcípnul. A bylo to v nedru, protože v nedru to je opravdu brutální. Takže jsem tady od toho, abych tady napravil moji chybu před 2 nebo 3 rokama a konečně tady to dohrál. Ok, železa máme docela dost, to je dobrý, teďka potřebujeme najít ale diamanty. Hledání diamantů začalo celkem neúspěchem, nemohl jsem najít žádnou dobrou jeskyni, která by byla dostatečně velká, dostatečně hluboko, no ale potom jsem našel jednu úplně obrovskou. Ok, tady musí být diamanty někde, kde jsem po chvilce našel to, co jsem hledal. Diamanty! Mám je. Diamantů jsem tam našel celkem 9 a vrátil jsem se zpátky k mému oltáři. Ok, tak schválně, bude to fungovat? Ono se dostakuje na to a máme to tady. Oxygen Respirator Filtration 1. Je to prostě tady ta želví helma. A tady s ním přežiju nasoušit teďka díl o něco. Ještě existuje jeden level tady té helmy, ale pro ten my musíme jít do nedru. Takže teďka já to vidím, že semka dám vypěkat železo a mezi tím zajdu tady k sousedům. Jdu do Ocean Monumentu. Ok, tohle nebude jen tak, já budu muset zabít oba dva ty obří guardiány. No, výborně, to máme. Já bych rád nedostal damage od vás, díky. Pane bože, už po mě střílejí úplně všichni. Pane bože, kdo to všechno po mě střílí? Ok, hej, nechte mě, nech mě, nech mě, nech mě, nech mě. Ok, ale ne, já si musím nadechnout. Tohle není sranda, já jsem zapomněl, že musím dýchat. Ok, ok, nestřílejte po mě, dobrý, díky. Teďka se musím dát TNT. A na to dám tady to. Dobrý, ale odbouknul jsem to. Když na TNT hodíte písek, tak ono to funguje i pod vodou. To jsou moje podvodní triky takový. A teď můžu jít rovnou do něj. Ok, nesmí mě hitnout, ale. Nesmím ho tady. Ne, ať neutíká ven! On utek! To je hodně špatný, to je velký špatný. Pojď sem. On je na svobodě. Ok, ale ne, dostal jsem velký damage. Už by bylo dost hrátek. Je čas ho sejmout. Nice, je mrtvej. Tak, teďka, ale ještě musím najít ty poslední 2 guardiany. A vidím ploutev, vidím ploutev. Ok, jak to uděláme tady? Hele, mohli bychom se dostat zase pomocí TNT, ne? Ok, nice, teď na to hodím písek, ok. Dobrý, ať mě to nehytne, ale. Dobrý, a udělali jsme díru. Tady jsou i ty malí chcípáci, ale možná je bude nejlepší zabít. Nejdřív je. Dobrý, mrtvej. A co ty? Já si jdu na toho velkého šéfa teďka. Musíte mít dost překážek, kterýma vyruším ty jejich lasery. Pokud ho chci porazit, ještě mě nehytnul. Teď mu vyhýbám perfektně. A zdrhá, a zdrhá, a zdrhá. Mě neutečeš. Jak to, že mě hituje i přes blok. Teď dostal. Ale ne, já nemám za co se schovat. Jo, ways. Ok, jsem na tom hodně špatně. Pojď sem, sakra. Yes, je po něm. Tak, teď už zbývá jenom jeden poslední. Potom, co jsem dostal toho posledního Elder Guardiana do rohu, tak zabít ho bylo jednoduchý. Pak už jsem jenom počkal, že mi prchá Mining Fatigue a šel jsem do té hlavní místnosti se zlatem. Nice. A tady to jsem. Perfektní. Tady si můžu vykopat moje gold bloky. Teď se budou hodit do nedru na obchodování s piglinama. Tak, krása. Ok, zdrhám odsaď, ať si mě nevšímají. Ah, dobrý, zvládli jsme to, no. Ty vogo, to byla docela bitva. Ale ne, slunce už zapadá. To značí, že už budu mít za chvíli půlku za sebou. Potom musím si pospíšit. Ok, pak budu mít jenom celou noc, jakmile ráno vyjde slunce, tak jsem prohrál. To musím stěhnout do té doby, ok, 29 železa. To je krásný, uděláme si chestplate, boom. A teďka přijde to nejdůležitější. Já si udělám několik belíků vody a udělám si 2 kotlíky. Ty kotlíky využiju jenom na jednu věc, a to je to, abych přežil v nedru. Protože já do nich budu dávat vodu. A teďka někde musím najít lávu, abych mohl udělat portál do nedru. No nejste, jsou delfíni, ok, plavem, borci. Udělám to na povrchu, sakra, ani nevím, tyjo. Co to je dobrý nápad udělat na povrchu? Tamhle vesnice! Ok, jdem tam, já potřebuji jídlo. Vykraftíme si, no, jednu železnou motiku. Ok, jdem sem. Potřebuji balíky sena.
Podívám se, kolik chleba z toho můžu udělat. Víc jak stak chleba. Tolik chleba by mi se mohlo stačit. Teďka musím najít tu lávu, ale. Tady je pyramida, tady je pyramida, tady je pyramida. To je perfektní. Dobrý, to si beru. Co tady máme? Smite 3, zlato, emeraldy. Je potřebuji tady vodu. Diamant, nice. Nic dobrýho. Vylezu nahoru pomocí vody. Když už jsem takový vodní muž. Tady to vede docela hluboko. Jdu se podívat sem. Jdu do části, kde už voda úplně není. Okej. Máme tady první problém. Bum, okej. Ježišmarja. A tady sotva přežívám. S tím mám topím. Tady to vypadá úplně masivní jeskyni. Jsou tady ještě někde diamanty? Okej. Tady to je perfektní, myslím, že tady uděláme portál do nedru. Okej, natěžím se tady trošku bloků, to budu potřebovat. Okej, tak a jdem tady někde postavit ten portál. Třeba takhle tady. Okej, opatrně, hop. Hop, tady to sem. Okej, musíme jednat rychle. Takhle, hop. Jo, tady zapálím, výborně. Musím dojít ještě pro jednu vodu, ať mám zásobu vody pak do nedru. Tam to bude potřeba, ta voda. A teďka, ale než půjdu do nedru, tak se musím pořádně nadechnout. Protože tam to bude hodně pálit. A to doslova. Tak jo, kde to sem? Okej, musím odzkoušet, jestli jak tady funguje dechání v nedru. Bum, rychle tady nechci. Pane bože, jdeš dovnitř. Dobrý, funguje to. Pane bože, už se mě healuje oxygen. V nedru všechno funguje, ale fortress nemáme na dohled, což není úplně ideální. Tady to bude trošku riskantní už. Okej, mě to jako přežiju něco. Nezačnu se dusit hnedka. Kotlík, vždycky to musí mít ready. Hop, okej, to bylo úplně na poslední chvíli. Já sem dám TNT a trošku tady odpálím, ať mám nějaký bloky. Jo, máme bloky, nice. Stack nedrako, krása. A 48 k tomu, no jo. Tamhle fortress, mám ho. Počkej, tamhle další fortress. Okej, perfektní, máme dva. To je lepší než jeden, hele. Okej, tyjo, jak daleko doběhnu, tady to přeskočím. Už umírám, dobrý, jedno srdíčko, to nevadí. Potřebuji kotlík. Udělám to, ne, já jsem tu vodu dal jinam. Přišel jsem o vodu jednu. Okej, budu to muset zvládnout s jednou vodou. Okej, už jsou tady blazové, tak se tady musíme něco na ně připravit. Já tě tady můžu zabíjet. Okej, ale ne, už je tady blaze. Já jdu nadechnout s bohem. Kabum. Pane bože, oni mě obklíčili. Pojďte sem, blazové. Cípni, máme blaze rod, nice. No jen se, pojďte dolů. Cípni, musím zase nadechnout. Cípni, blaze rod, cípni, zpátky do kotlíku, okej, už tam docela zmáknutý. Bum, bum a bum, já si udělám diamantovou sekeru, tak, to je odteď moje zbraň a taky si udělám diamantové boty, tak, nice. Musím se trošku tady vylepšit, když už tady máme tak důležitý souboj. Okej, ještě dva blaze rody, ještě dva. Plavu. Já už tady z toho šílem trošku z toho čekání v kotlíku, no nic, pojďte sem, blazové. Blaze rod, okej, máme 7, můžu jít 20 pryč. Já zkusím projít trošku ten fortress, i když to bude asi trošku nebezpečný. O, čestka, dvě čestky! To nepotřebuju. Okej, zlato beru, no dobrá. Okej, kudy odsaď ven? Tudy, nice. Tamhle je červený les, okej, tam jdem. Máme tady nějaký pigliny? Nemáme. Budu se stavět most. Kde jsou sakra nějaký pigliny? Tamhle, okej, tam je Bastion. Jo, jdem tam, kde jsou ti hoši? Ale ne, tady toho hocha se úplně nechtěl. Ale tady ty prasata taky ne. No tady to bude ještě problém. No výborně, jak se sem to prase dostalo, dovnitř. Okej, tohle nebude jen tak. Nechoď sem prase, já ani nevidím. Kdybych jsme se mohl podívat okolo, kdyby byl nějaký prosklený kotlík, to by bylo docela dobrý, jo. Jdem do akce obchodování. Okej, jsou tady, pojďte sem. Běžte tam, jsou zpátky do kotlíku. Okej, jsou tam, musíme udržet tady v té díře. To je dobrý, mám je v díře, už neutečou. Perfektní. Okej, hop, vemte si zlato, všechno, co mám. Výborně, myslím, že to funguje docela dobře. A se tady klidně vezmu jenom 40 tady toho. Okay. Vidím tam enderperly. To je dobrý, ty malej cípni. Ten malej dom krade zlato, nic se za to nedává. Toho je občas dobrý se zbavit. Co všechno tady máme? Fire resistance? Co když tam fire resistance? Budu, ne, nebudu. 12 perel, nice. Tady přesně 0 šípů. Ale ne. Tady nejsou žádný šípy, okej. Okay. Kašlu na to. Se potřebuji zorientat, co je tady to za Bastion. Jestli tam nebudou nějaký dobrý čestky ještě nahoře. Je tady prase a já potřebuju vodu. Nutně. Okej, 3 srdíčka. Kde je ten Bastion? Já už jsem ho ztratil, sakra. O, prasata. Cípni prase. Tam budou čestky dole, okej. A ten Soul Sentry úplně nepomáhá, k tomu se jsem dostal rychle. Já
Jak to tady vypadá tady dole? Ale nemáme tady chcípáky. A sakra. Musíme ten bezčen dobývat postupně, hele. Nikam nespěcháme, vždycky se musím mezi tím nadechnout. A zde už podám trošku jak senior, jak si prostě mezi všem musím dávat pauzu na chvilku, abych si odpočinul. Ale jinak bych doslova chcípnul. Tak a co máme tady za čestky? Gold block, šípy tady máme. Jeden iron block, šípy. Diamant nepotřebuju. Tady máme ironové kalhoty, ty jsou moje. Ty potřebuju tak trošku šípy. Kuš. Jinak tady asi nic úplně nepotřebuju. A tady taky ne. OK. Ano, a myslím, že už je čas se vrátit zpátky. Cesta z Netheru popravdě nebyla zas tak těžká. Zastavil jsem se ale natěžit glowstone, který budu potřebovat pak na speciální craft na mém oltáři. A taky jsem ve Fortressu našel v čestce 3 diamanty. Diamanty! Nádhera, OK. Ano, ale musel jsem se vrátit až zpátky k mému oltáři, protože tam jsem potřeboval udělat ještě 2 důležitý itemy. No, už je tma, takže jdeme craftit, ale nebudeme se tady zdržovat. Budu potřebovat 1 diamant, 8 tady to, 8 tady to a 8 ryb a bum! Máme tady Dolphin Talisman, což mě dává tady ten efekt. Dolphin's Grace permanentní, což bude dobrý napoj ve vodě. Teďka pro to hlavní budu potřebovat tady to. 8 tady toho, 8 kvarcu a tady to. Takže to sem naházíme, tak. Bum a bum a fungovalo to. Vykrátil jsem Oxygen Respirator, ale tentokrát to má Filtration 2, což je v zásadě lepší verze toho efektu, který mě umožní dýchat nad vodou. Takže teďka vydržím nad vodou ještě díl. Jo a ještě hele, už jsme u toho, využijeme ty diamanty a uděláme si Enchant Table. Takhle tady na to si dám Protection. Depth Strider 1, nice. To teď plavu hrozně rychle. OK, to je perfektní. Vykraftíme si tady to, co potřebujeme, což je 14 endročí. A jo, ještě by bylo dobrý si vykraftit co nejvíc kbelíků vody, protože já samozřejmě i v endu budu potřebovat vodu. Bum, abych tam přežil. A tam už ji naštěstí nemusí dávat do kotlíku. Já ji můžu normálně položit. Takže hodíme endroko. Tudy. Já plavu tak rychle, OK, to je výborný. To je výborný. Delfína ani nepotřebuju, já už ten efekt mám. Vesnice tamhle. Máme tady balíky sena, ty bych se možná vzal. Ty vesničení žádní nebudou, protože to je ta rozbitá, že jo? Bum, trošku doplníme chleba. OK, to stíhám, ne? To stíhám. OK. OK, OK, to bylo těsnější, než jsem čekal. Já zkusíme to tady. Už se to vrací, už se to vrací, už se to vrací částečně. OK, tady někde to bude. Tady někde budu kopat. Jen co se tady trošku dám do vody. Dobrý, dobrý, útočte na sebe, mobové. A ne na mě. Tak, a jdu dolů. Oh, nice, jsem tady. Bravo, tady to je perfektní pro mě, tady ta studna. Díky moc, tady se můžu pěkně nadechnout. Stylušky, tady to je. Krása. Nazdar, hoši. Bum, chcípni. Víš to, já tam rovnou jdu do endu. Kašlu na všechno. Jo, jdu tam. Potřebuju se dostat pryč odsaď. Tak, už mě tady dochází voda. Ty vogo, tady s tím nightvisionem to vypadá docela zajímavě v endu. Víte co, já se takhle tady pěkně vyšplám nahoru pomocí vody. Přitom budu samozřejmě pěkně dýchat a zároveň polezu nahoru. Což jsou obě věci, které potřebuju. Bum, tak. Krása, už to teď úplně všude tady. Dostali jsme se daleko, ale tady ještě to nekončí. Tady to bude ještě těžký fight, si myslím, kvůli té vodě. Tak bum, už jsem se dostal mnohem dál než před 3 rokama. Tentokrát už to ale musím ukončit kompletně. Musím všechny postřílet, na jeden nádech dám to. Trefa, OK, nice. Potřebuji teďka zničit tamhle tu v těch mřížích. Tady to bude hodně bolestivý. Bum, OK, ještě tamhle ta věž. Tady víte co, tady to trefím z růžku. Nice, a to jsou všechny věže dole. Teď už jenom stačí porazit toho draka. To poslední úplně. Ale draku, já si tady udělám trošku vody a pojď sem. OK, už mě to hituje, už mě to hituje. OK, what the fuck, tam mě hitovali úplně nějaký náhodný síly a úplně mě to mrskalo ne z jedné strany na druhou. Oh no, what the fuck. To bylo těsný. Mám nápad, mám nápad, mám nápad, mám nápad. Bum, vlna, 3 postele. Tak a jdu tam. OK, on je tady. A bum, OK, dostal damage. Ten drak tam pořád jenom stojí. Tak já jdu na něj, on si o to říká, o tu postel ještě. Bum, tak ty vogo, OK, to byl velký výbuch. On si o to říkal, že tam byl tak dlouho na té fontáně. Pojď sem, draku. Teď už to dokončíme. Konečně tady to dohraju po 3 letech. Pojď sem. Postel, bum. A je po něm. A do vody. Krása. Umírám na to, že nemám dost vzduchu, ale to nevadí. Jsem v portálu. Vyhrál jsem to GG. Na shledanou.